Vítáme vás u nové reportáže. Po delší době se vám hlásí televize Gimzl. Dnes se společně vydáme za klukama do robotického kroužku. Robotický kroužek funguje na naší škole již několik let. Žáci se zde seznamují s konstruováním a programováním robotů. Každoročně se účastní několika soutěží, ve kterých jsou mimořádně úspěšní. Zajímá vás, co se tam právě děje? Nás ano. Tak pojďte s námi. Jak dlouho navštěvujete tento kroužek? Už to budou tak 4 roky. A jak jste se k tomu vůbec dostali? Tak v Primě jsme viděli nabídku kroužku a viděli jsme tady robotický kroužek, tak nás to zaujalo a přihlásili jsme se. A jak dlouho jste pracovali na těch robotech, co máte? Pracujeme tak už od září, což už 7 měsíců. A je nějaký projekt nebo soutěž, která vás čeká v následujících měsících? Tak minulý týden v pátek jsme měli být na soutěži, která byla bohužel zrušená, takže teďka vlastně ani nevíme. Co nám představí za robota? Tak, můj robot je vyroben z robotické série Lego Mindstorms. Ovládá se pomocí tlačítek, které mačkám prstama. A jak už jsem říkal, tak protože je vyroben z robotické série Lego Mindstorms, nemá takové přesnosti, sílu a rychlost, které by se daly udělat, kdyby byl postaven z něčeho jiného, například z profesionálních motorů a kovových součástek. A dokáže přenášet věci a hrát kamenušky papír. Co nám představíš za roboty? Tak dneska představíme našeho sumo robota, jehož úkolem je vytlačit druhého protivníka z ringu. Pro televizi Gimzl, Terka a Julča.